hlavně cestovatelské zápisky Zdeňka Juráska po nejslavnější silnici všech dob. Rockin' Down Route 66 na rádiu Beat. Dobrý večer, milí býťáci, a přirozeně totéž i vám, drazí rouťáci. Zdravím vás tradičním pozdravem Get Your Kicks on Route 66. Tento pozdrav je takovým překladatelským oříškem. Co jsou to ty kicks, které máme dostat či získat na Route 66? Google slovník to překládá jako užijte si zábavu na Route 66, což zní ku podivu docela rozumně. A nebo taky dejte si kopačky na trase 66, tak to je zas trochu nesmysl, tam se přece fotbal moc nehraje, že? Zkrátka a dobře, tenhle známý slogan z písně Bobbyho Troupa přesně přeložit nelze, jedině opisem. Třeba pořádně se odvaž na Route 66 nebo hoď starosti za hlavu na Route 66 a tak různě. Ať je to jak chce, přál bych si, abyste si užili zábavu a hodili smutky za hlavu i při poslechu už 124. vydání magazínu Rockin' Down Route 66 na rádiu Beat. Ale abych zase jen tak zbytečně nemlátil prázdnou slámu, čas na rádiu Beat je drahý. Přejdeme tedy radši k tomu, co nás v dnešních už necelých 60 minutách čeká. Vzpomeneme nedávno zesnulou Fran Hauser, bývalou majitelku kafe uprostřed Route 66, která sehrála významnou roli ve slavném filmu Auta The Cars. Při té příležitosti vzpomeneme i další legendy Route 66, které tenhle film též inspirovali, a jednoho z nich, Boba Waldmayera, probereme ještě podrobněji. Taky vzpomeneme cyklistu Honzu Hájka, který před lety doprovázel veterána Františka Šestáka na jeho slavné jízdě po Route 66. Martin Skřivánek nám představí ojedinou výstavu snímků 12 slavných amerických fotografů a náš jihoamerický spolupracovník Fabricio Godinho nám prozradí, proč Brazílie je pro velryby zemí zaslíbenou. Taky vás pozveme ke sledování zářijové jízdy českých rouťáků Jižní Dakotou, Wyomingem a Nebraskou. Tak program je nabitý, pustíme se do toho. Rockin' Down Route 66 na rádiu Beat. Rockin' Down Route 66 na rádiu Beat. Vy, co jste už procestovali nejslavnější silnici světa Route 66, tedy tím myslím celou trasu Route 66, tohle místo a prostředí, o kterém teď budu hovořit, určitě znáte. Leží uprostřed rovin státu Texas v městečku, no to slovo městečko je trošku přehnané, ale dejme tomu v městečku jménem Adrian. Zde se nachází takový hypotetický střed 660. Vzhledem k tomu, že Highway 66 za dobu své existence se dočkala různých přestaveb, přeložek, obchvatů a všelijakých dalších změn, je ten skutečně přesný střed fakt nemožné určit. Ale i tak, Adrian je za střed matky cest všeobecně uznáván a považován. Na tom, že tomu tak je, měla především zásluhu paní, která v Adrianu 20 let provozovala podnik, pro který vymyslela název Midpoint Café. Ta dáma se jmenovala Fran Hauser a říkalo se o ní, že je velmi schopná obchodnice a manažerka. V nějakém novinovém článku jsem kdysi dokonce zaznamenal názor, že Fran byla tak dobrá, že by bez problémů ve velkém byla schopná prodat i ledničky eskimákům na Aljašce. Ovšem, kromě těchto obchodních schopností byla Fran také velmi milá a pohostinná žena. Z jejího podniku uprostřed pustiny se stala vyhledávaná zastávka všech turistů i místních a její ugly crust pies, v překladu něco jako koláče s nerovným škaredým okrajem, zase oblíbenou pochoutkou. Fran Hauser zaujala i tvůrce slavného filmu Auta The Cars společnosti Disney Pixar, kteří podle ní vytvořili postavičku jménem Flow, která měla v Kardanové Lhotě čerpací stanici a bistro V8 Café neboli Café V8.
Když pak skutečná Fran Hauser svoje Midpoint Café na prahu důchodového věku předala novým provozovatelům, rozhodně ze středu Route 66 nezmizela. Jen o pár metrů dál dá se říct, že hned vedle své někdejší restaurace si pro svoji potěchu otevřela krámek se starožitnostmi, kde se svým pejskem Brodym ještě několik dalších let vytvářela pro všechny, kdo žili kolem, tu svoji typickou pohostinnou a pozitivní atmosféru. Tam jsme ji zastihli i během natáčení filmu Route 66 na kole v roce 2016, kdy jsme s ní natočili moc pěkný rozhovor. Bohužel před několika dny se v rouťáckém tisku objevila informace o tom, že slavná Fran Hauser před několika týdny ve věku 81 let zemřela. Je to samozřejmě smutné, opět nám, rouťákům, odešla jedna z velkých legend, ovšem ty vzpomínky na ní zůstanou jak na filmovém pásu prostřednictvím Flow, tak i díky stále skvěle fungujícímu Midpoint Café v texaské prérii. Rockin' Down Route 66 a Zdeněk Jurásek na rádiu Beat. Rockin' Down Route 66 na rádiu Beat. Před chvílí jsme hovořili o Fran Hauser, která proslavila střed Route 66 v texaském Adrianu a byla též inspirací pro postavičku Flow, majitelky benzinové stanice v Radiator Springs ve slavném filmu Auta The Cars. Myslím, že by bylo teď dobré udělat si takový malý přehled o tom, koho z dalších reálných lidí na Route 66 filmoví tvůrci společnosti Disney Pixar v úvozovkách přetavili do podoby těch milých autíček. V letech 2000 a 2001 podnikli lidé z Pixaru několika měsíční podrobnou inspekční jízdu po 660, aby zde nasáli atmosféru, vytipovali zajímavé místa a lidi pro svůj plánovaný film. Průvodcem jim byl asi největší znalec Route 66 té doby, spisovatel a historik Michael Wallis. Ve výsledném filmu se pak objevilo hned několik postav, autíček, které skutečně na Route 66 žijí, tedy v té původní lidské podobě samozřejmě, a se kterými se dodnes můžete na trase setkat. Ta hlavní ženská, mohu-li to tak říci, postava, modré Porsche Sally Carrera, žije pod občanským jménem Dawn Welch v oklahomském městečku Stroud. Je majitelkou oblíbené kamenné restaurace Rock Café, kterou úspěšně vede od svých 27 let, konkrétně od roku 1993. Ve filmu i ve skutečnosti svojí nezničitelnou energií a entuziasmem podporuje svoji venkovskou komunitu. Po uvedení filmu se z Dawn Welch stala celebrita a návštěvnost její restaurace prudce stoupla. Tow Mater, neboli český burák, je zcela jistě druhou hlavní mužskou postavou. Dobromyslné a vtipné odtahové vozidlo přesně vystihuje charakter Deana Walkera, řečeného Crazy Leg. Dean žije v kansaské enklávě Route 66 a je velmi zábavným aktivistou staré 660, který pomáhá dělat tu správnou a veselou atmosféru při průjezdu nejen našich výprav touto oblastí. Dean má také zvláštní schopnost. Umí otočit svá chodidla o 180 stupňů dozadu, úplně jako to dělá burák z koly, díky čemu je schopen bleskově, jak bychom to řekli, přeřadit na zpětný chod. Sám velký literát a historik Michael Wallis je promítnut do role šerifa a navíc jej svým důstojným noblesním hlasem dabuje i v původní americké verzi. U nás to za něj dělá Bolek Polívka. No a také další známé osobnosti byly v autech zobrazeny, i když ne jmenovitě, ale spíš jako doplněk celkové nálady a poselství filmu. Například Angel Delgadillo, holič ze Seligmanu, Melba Rick, majitelka podniku Cars on the Road v kansaské Galeně, které navíc patří i originální rezavý burák, což je vrak automobilu značky International Harvester L160. K osobnostech, jež jsou ve filmu auta zobrazeny prostřednictvím autíček, musíme samozřejmě přiřadit i Boba Waldmayera, známého ilustrátora a výtvarníka, jehož vztah k tomuto dílu byl však velmi specifický. A o tom vám povím v následujícím vstupu.
Rockin' Down Route 66 na rádiu Beat. Máte naladěn Beat, na kterém zrovna běží hudebně cestovatelský magazín Rockin' Down Route 66. Před chvílí jsme si povídali o reálných a skutečných postavách americké 660, které se staly pro svoji výjimečnost a originalitu, Slováci by možná použili výraz írečitost, předobrazy hlavních hrdinů amerického animovaného filmu Auta The Cars. A na jednu z nich, Boba Waldmayera, který by se letos konkrétně 19. dubna dožil 80 let, si vzpomeneme právě v tomto vstupu. Takže, kdo to byl Bob Waldmayer? Shrneme-li jeho charakteristiku jednou větou, můžeme říct, že Bob byl významný ilustrátor, grafik, ochránce přírody a člověk, vyznávající nomádický způsob života. Bob vyrůstal ve Springfieldu ve státě Illinois, kde jeho otec od začátku 50. let vlastnil proslulou restauraci Cozy Dog, která v rukách Waldmayerovy rodiny funguje dodnes. Bob už od dětství projevoval výrazný výtvarný talent, který rozvíjel i na studiích na univerzitě. Zde objevil své nadání pro detailní kresbu a své kartografické schopnosti. Po návratu domů do Springfieldu vytvořil plakát s obrazem svého města, snímaného z ptačí perspektivy a vyvedeného do nejmenších podrobností. Toto jeho opravdu první profesionální dílo mělo velký úspěch a Bob zjistil, že ho grafická práce uživí natolik, aby mohl žít svobodným životem, po kterém vždy toužil. Od té chvíle se stal obyvatelem Route 66, na které se koneckonců narodil a vyrostl. Bob Waldmayer dlouhá léta putoval po matce cest ve svém obytném Volkswagenu a užíval si absolutní nezávislosti. Pracoval pro nejrůznější časopisy, ilustroval publikace, vytvořil celou řadu nástěnných maleb a své slavné ptačí plakáty nakreslil pro dalších 34 měst na Route 66 a tak k tomu ještě další významná díla. Autoři slavného animovaného filmu Auta The Cars společnosti Disney Pixar podle Boba Waldmayera vytvořili jednu z hlavních postav, bylo to lehce unavené hypísácké autíčko jménem Fillmore, které do české verze dokonale nadaboval herec Jiří Macháček. Fillmore se původně měl jmenovat po svém vzoru, tedy Waldmayer, nicméně Bob jako zapřísahlý vegan a ochránce zvířat se nemohl smířit s myšlenkou, že jedním z hlavních partnerů filmu je společnost McDonald's. S Bobem Waldmayerem mě pojí silné osobní vzpomínky. Když jsem se před více než 28 lety připravoval na svoji první cyklistickou cestu po Route 66, zháněl jsem v USA kontakty na lidi, kteří by mi mohli dát o cestě podrobnější informace. A nějakou shodou okolností se o mém záměru dověděl i Bob a poslal mi dopis s cennými radami a k nim přiložil i svoje obrázky. Ty dopisy jsme si vyměnili ještě několikrát a domluvili se na osobním setkání někde on the road. Náhoda tomu však chtěla, že ve chvíli, kdy jsme se na cestě míjeli, on ve svém obytném busu a já na bicyklu, byla routka vedena po dálnici Interstate, oddělené s vodidly, tak jsme na sebe stihli alespoň zamávat. Osobně jsme na sebe narazili až v roce 2007, 2 roky před jeho smrtí v jeho domovském rodinném podniku Cozy Dogs ve Springfieldu. Bob zemřel v prosinci 2009 na rakovinu a těsně před svou smrtí uspořádal pro své přátele a fanoušky Route 66 rozlučkové setkání nazvané Bob's Last Art Show. Tolik o významném americkém ilustrátorovi a umělci Bobu Waldmayerovi, který se stal předobrazem jedné z postav slavného filmu Auta The Cars. A na Bobovu počest si zahrajeme píseň Freebird od Lynyrd Skynyrd. Rockin' Down Route 66 a Zdeněk Jurásek na rádiu Beat. Rockin' Down Route 66 na rádiu Beat. Před pár dny jsem obdržel SMS zprávu. Psal mi František Šesták z Jihočeské Blatné, který v roce 2007 na oslavu svých tehdejších 660. narozenin podnikl i se svým kamarádem odvážnou cyklistickou jízdu po celé trase americké Route 66. A díky tomu, že František si svůj úctyhodný sportovní výkon nenechal pro sebe a o své velké cestě
napsal knihu a absolvoval stovky besed a přednášek, velmi pomohl popularizovat nejenom zájmovou cyklistiku jako takovou, ale, a to z našeho pohledu především, samozřejmě i slavnou 660. A z tohoto důvodu také František obdržel jako historicky úplně první výroční cenu České asociace Route 66. Stalo se to na prvním premiérovém celostátním sjezdu asociace, který se konal v lednu 2008 v pardubickém Road Café. No, ale ať se vrátím k té SMSce. Co mi tedy František vlastně napsal? No, nic veselého to bohužel nebylo. Tak jsem mu radši zavolal, ať vám to sdělí sám. Ahoj do Blatné, Františku, tak jakou zprávu pro nás máš? Nazdar, Zdenku, milí přátelé. No ta zpráva nebude příliš, nebo není vůbec veselá. Já chci všem posluchačům oznámit, že 9. srpna zemřel můj spolujezdec po Route 66. Oznamuji to proto, že mnoho z nich četlo moje knížky, jak řekl Zdeněk, i jsem byl na besedách, a Honza Hájek se velice podílel na úspěšnosti té naší cesty, takže já bych mu chtěl i takto poděkovat. Můžu se zeptat, co bylo příčinou jeho úmrtí? Příčina úmrtí zřejmě bylo selhání srdce a nevylučuje se, že i z důvodu přehřátí, protože si vyjel v době, kdy byly poměrně nesnesitelné a nevhodné podmínky na jízdu na kole, ale on se cítil pořád docela silný a fit, tak to zřejmě podcenil, ale ještě to vyšetřené úplně není, ale cizí zavinění tam nebylo. Honza Hájek měl 85 let a dá se říct, že na svém milovaném kole byl do posledních chvil. To je samozřejmě sice sympatické, ale bohužel život mu to nevrátí. Ty, Františku, máš, nebo měl si 84 let a také stále na kole jezdíš. Co podle tvého názoru by měl mít cyklista tohoto věku především na mysli, když se jde věnovat svému koníčku? Tak já už můžu použít celoživotní zkušenosti. Platilo to vždy a platit to bude. Jezdit opatrně, obezřetně, předvídat a nepřeceňovat svoje vlastní fyzické síly. A myslím si, že tohleto, čím jsme starší, nebo čím jsou cyklisté starší, měli bychom to mít na vědomí. A neříkám, že vždy to respektujeme, nebo že to takhle dodržujeme a nechci v tomhletom být příkladem, ale my si pořád myslíme, že nám tolik není a jezdíme poměrně hodně, ale podstatně opatrněji a jako obezřetněji a předvídavěji. Já se vrátím ještě jednou Honzovi Hájkovi. Vzpomeneš se, kdy jste byli spolu naposled na nějaké výšce? My jsme spolu naposled byli před týdnem, než se mu to přihodilo. Byla velká akce v Bratronicích u Blatné, kde se jezdí takzvaná pomínková jízda na barona Christiana Battagliu. To byl výhlasný cyklista, o kterým psal i povídku Ota Pavel. A tak jsme spolu byli a nikdo netušili jsme jeden ani druhý, že to bylo naposled. Tak Františku, je to smutná zpráva samozřejmě, nicméně já věřím, že ti vydrží tvůj zájem a tvůj koníček ještě dlouho a že se budeš těšit z tohoto sportu. No a těším se zase někdy, že se uvidíme nebo že se uslyšíme a že ty zprávy budou mnohem lepší. Já jenom chci říct, že ty každoroční vaše jízdy sleduju, teda motorkářský, že si připomínám ty místa, které jsme s Honzou projeli a lepšího spolujezdce jsem si vybrat nemohl, to chci říct, a vám taky přeju všem do těch dalších let hodně úspěchu a hodně krásných zážitků. Děkuji moc, Františku, za rozhovor, no a já jenom ještě připomínám, to byl František Šesták, cyklista, který v roce 2007 při příležitosti svých tehdejších 660. narozenin projel celou trasu Route 66. Naschledanou a omlouvám se, že jsem příliš souvisle nemluvil, protože je to pro mě ještě docela taková čerstvá záležitost. Ahoj, ahoj. Racking Down Route 66 na rádiu Beat. Racking Down Route 66 na Beatu se Zdeňkem Juráskem u mikrofonu. Před pár dny se mi ozval kamarád, umělecký fotograf Martin Skřivánek, hlavní organizátor a iniciátor zajímavých fotografických akcí a projektů, jako je například soutěž Czech Art Photo a mnoha dalších.
Novým Martinovým počinem je seriál výstav pod názvem Ženy objektivem 12 významných amerických fotografů. A protože Martin dobře ví, že americká tématika je to, co mě vždy zajímá, rád bych vás o tomto kulturním počinu informoval i v rámci našeho magazínu. Proto jsem se s Martinem Skřivánkem teď spojil po telefonu, abych mu dal prostor k představení projektu. Ahoj Martine, slyšíme se? Ahoj Zdenku, zdravím tebe i všechny posluchače Rádia Beat. Nám se podařilo vlastně dát dohromady 12 amerických fotografů, kteří se věnují tematice žena, ať už od scénické fotky, uměleckého aktu, portrétu, a jsou to neskutečné fotky. Já jsem rád, že takovou tou hlavní osobností vlastně celého tohoto projektu skupiny amerických fotografů je jedna významná vlastně celosvětová osobnost, a to je Nick Hatt, to vietnamsko-americký fotograf, který za války ve Vietnamu vyfotil fotografii Napalm Girl a za tuto fotografii získal vlastně mnoho cen. Nejznámější asi cena je Pulitzerova cena za fotografii a pak cenu World Press Photo, a vlastně i tento fotograf nám poskytl nějakých 5-6 fotografií do kolekce velkoplošných fotek, které vlastně vystavujeme už od letošního jara. Začali jsme ve Starém Městě Uherského Hradiště, teď celá kolekce kompletní, asi 80 těchto obrazů je vystavených ve Znojmě, kde pořádáme fotografický festival Foto Znojmo 2025, a celá tato kolekce všech vlastně 12 amerických fotografů je zde vystavena. Dáváme pořád nové fotky těchto fotografů. Další vlastně výstavu plánujeme teďka na přelomu října a celého vlastně listopadu na zámku v Moravské Třebové, kde bude vystavená kompletní kolekce formátu 50x70 těchto amerických fotografů. A pak 4. velká výstava, která bude ve Zlíně na univerzitě Tomáše Bati v jejich univerzitní knihovně. No a Martina, jak vlastně vznikl nápad uspořádat výstavu s kolekcí fotografií známých amerických tvůrců? Celý nápad vlastně, jak zapojit americké fotografii, vznikl vlastně díky mému kamarádovi, který žije už víc jak 30 let vlastně v Kalifornii, a je to vlastně profesionální fotograf, který se dlouhodobě věnuje fotografii uměleckého aktu, portrétu, glamour, a díky němu vlastně, nebo společně jsme si řekli, že pojďme zkusit vlastně oslovit další a další vlastně americké fotografie, a to se povedlo, takže za to jsem moc rád a to nadšení těch fotografů je obrovské, a díky tomu i vlastně několik z nich poskytlo některé tyto fotografie, originální tyto fotografie společně vlastně se signováním a s datováním, a věnovali do naší aukce, kterou vlastně pořádáme v rámci festivalu. Martine, vystavované snímky byly pořizovány na mnoha místech USA a nejen tam. Najdou se mezi nimi i nějaké, které vznikly třeba na Route 66? Mnoho těchto fotografií, které vystavujeme, nebo byly pořízené na Route 66, a jsou to nádherné fotky přírodní scenérii s krásnýma modelkama, a je to ten americký styl, který miluju a který prostě nám je vzácný. Takže přijďte se určitě na tyto fotografie podívat. Vznikají katalogy z těchto výstav a doufám, že to pole působnosti vlastně 12 amerických fotografů v nejbližší době rozšíříme o další a další. A kde je možné výstavu amerických fotografů navštívit právě v těchto dnech? Možná, že jsi to už říkal, ale abychom si to zopakovali. Víc jak vlastně 80 fotografií velkoplošných a zhruba asi 30 fotografií formátu 50x70 je aktuálně vystaveno teďka na největším vlastně výstavním fotografickém festivalu Photo Art Znojmo 2025, který čítá víc jak 2000 fotografií, a jedna z těch dominantních kolekcí je výstava amerických fotografů. Tak to byl umělecký fotograf Martin Skřivánek s pozvánkou na seriál výstav Ženy objektivem 12 významných amerických fotografů. Martine, děkuji za informace a těším se na další zajímavé zprávy ze světa umělecké fotografie. Ahoj. Takže přátelé, mějte krásný večer. Moc děkuji Zdenku za rozhovor a doufám, že buď se uvidíme na nějaké výstavě společné, a nebo na Route 66, kde se několik let chystám, a doufám, že mě to příští rok konečně vyjde. Takže mějte se krásně zatím a ahoj, ahoj. Rock and Down Route 66 a Zdeněk Jurásek na rádiu Beat. Rocking Down Route 66 na rádiu Beat.
Minule jsem znovu zavedl pravidelné okénko brazilských postřehů našeho kolegy, rouťáka a rodinného příslušníka Fabricia Godinha, abych se v tomto pořadu nepředváděl jen já sám. A navíc Brazílie je stejně jako 660 báječníků světa, který si nelze neoblíbit a kam se, přiznám se, moc rád opakovaně vracím. K cestování do Brazílie panovala ještě donedávna docela velká nedůvěra. To zvíte, zločinnost, přelidněná města, ekologie, horko, korupce a tak dál, což možná dříve do určité míry platilo. Dnešní Brazílie na mě však působí jako velmi moderní, vyspělá a pohodová země s velmi příjemnými lidmi a skvělým jídlem. Nějaké ty mouchy by se samozřejmě stále našly, ale řekněte mi, kde ne. Tak, čeho se bude týkat dnešní brazilská aktualita, to nechám už na Fabriciovi. Já vám jeho proslov přeložím do češtiny, ale pokud si budete chtít plně vychutnat půvab Fabriciovy angličtiny, zařadím celý jeho proslov na konec podcastové verze na Spotify. Takže Fabricio Godinho, jdeme na to, let's go! Hello guys, this is Fabricio speaking from Brazil and I'm back in Rocking Down Route 66 to tell you an amazing history about our nature and safety ocean to the whales that travels thousands of kilometers from Antarctica to give a birth for the new babies in our ocean. Ahoj všichni, tady Fabricio z Brazílie, opět na Rocking Down Route 66. Chtěl bych vám říct jednu zajímavost týkající se naší úžasné přírody. Víte o tom, že pro velryby je Brazílie zemi zaslíbenou? Tato obrovská stvoření pravidelně cestují oceánem tisíce kilometrů z Antarktidy, aby v našich vodách přivedli na svět svá mláďata. Už před dlouhou dobou, tedy konkrétně od roku 1985, brazilská vláda zakázala lov těchto obřích savců a přijala velmi přísné zákony, které je chrání. A přesně od té doby, rok co rok, počet velryb vyskytujících se kolem našeho pobřeží znatelně narůstá. U nás v Brazílii lidé rádi pozorují velryby z pobřežních vyhlídek nebo z pláže, a to především ve státech Bahia a Santa Catarina. Také se pořádají organizované pozorovací plavby, kde za asistence proškoleného personálu se můžete kochat sledováním velryb zblízka, aniž byste je rušili nebo stresovali. Jedná se o nový, klidný směr turismu, který je velmi ohleduplný živé přírodě. A říkám vám to proto, abyste věděli, že když se řekne Brazílie, není to jenom fotbal, samba, caipirinha a karneval. Brazílie je mnohem víc. Máme zde tolik krásných a úžasných věcí, které mohou inspirovat celý svět k ochraně naší planety a k tomu, abychom ji udrželi bezpečnou pro naše děti i do budoucna. No a je tu samozřejmě i Amazonie a její divoká krása. I zde vás vždycky rádi přivítáme s otevřenou náručí. A nové vědecké poznatky ukazují, že v jejich dosud neprozkoumaných oblastech se dokonce nacházejí i mohutné pyramidy. Ale o tom budeme hovořit zase příště na Rocking Down Route 66. Jo, ahoj z Brazílie. We do have our own pyramids and this is gonna be our next episode in Rocking Down Route 66. Oh yeah. Tak to byl náš kolega Fabricio Godinho, který vás bude i nadále informovat o zajímavostech z největší země Jižní Ameriky. A teď něco stylového. Rocking Down Route 66 na rádiu Beat. Rocking Down Route 66 a naše blízké cestování po krásách Ameriky. Ač letošní léto proběhlo podle mých představ, to znamená doma v poklidu a v pohodě, neznamená to, že bych zapomněl na takovou tu moji velmi oblíbenou činnost, a to je aktivní cestování. Ne, nebojte se, opravdu od poslední jízdy po Route 66 uteklo už pár měsíců a ta pravidelná cestovní horečka se už neodbytně dostavuje. Pouhých pár dní po konci prázdnin se vydáme na okružní magickou jízdu Jižní Dakotou, Wyomingem a Nebraskou, jejíž scénář pro nás vytvořil někdejší americký dopisovatel našeho magazínu Martin Blažek.
S Martinem jsem navíc celou trasu předem poctivě projel, abychom celý program této jízdy pečlivě vycizelovali a vybrousili. No a přesně před rokem jsme se do Dakoty a jejího okolí vydali s rouťáckou partou poprvé a jak se říká na ostro. A troufám si říct, že to, co jsme s Martinem připravili, se v praxi ukázalo jako životaschopné a zajímavé. Účastníkům se celá trasa i program na ní líbily a proto jsme rozhodli vydat se stejným směrem ještě letos. S novou posádkou tedy nasedneme na motorky a do aut a z výchozího bodu koloréckého Denveru vyrazíme vstříc dálavám. V současné chvíli můžu říct, že vše je po té formální stránce připraveno. Letenky, povolení ESTA, ubytování auta, motorky, to všechno je zajištěno. 10denní program jsme se snažili naplánovat tak, aby jsme si užili jak atrakce, kterých je Dakota plná, tak samotnou jízdu po kvalitních a osamělých cestách v kouzelné přírodě. Ani v nejmenším nebudu přehánět, když řeknu, že se na tuhle cestovní speciálku moc těším. Je to zase trošku jiný pohled na Ameriku, jiný než z Route 66, jiný než z Colorada, jiný než třeba z Oklahomy. Možná, že bychom si mohli pustit, co o tomto výletu v našem pořadu před více než rokem řekl sám autor itineráře Martin Blažek. Tady to je. Jak bys klidně i trochu vzletně naše motoristy osobně pozval k účasti? Zdeňku, tahle část Ameriky je můj domov. Díky cestování a poznávání jsme si tuhle oblast moc oblíbili. Naplánovali jsme unikátní trasu přes Jižní Dakotu, Wyoming a Nebrasku a máme nabitý program s návštěvou nezapomenutelných míst, které vám žádná klasická cestovka neukáže. Tohle je trip pro milovníky motorek, cestování a nefalšované romantiky amerického západu. Myslím, že ty, které vezmeš sebou, čeká nezapomenutelný zážitek. Ne náhodou noviny The New York Times loni zařadili Black Hills v Jižní Dakotě na seznam 50 míst na světě, které chceš navštívit. Je jen škoda, že se naší velké jízdy Dakotou nemůžete zúčastnit i vy. Ale nevadí. Jako obvykle i tentokrát vás budeme pravidelně zásobovat fotoreportážemi z každé etapy. A to klasicky jak na Facebooku České asociace Route 66, tak i na stránkách www.r66.cz. A kromě toho, příští díl pořadu Rocking Down Route 66 budeme vysílat přímo z místa činu, tedy z Ameriky, tak se těšte. Rocking Down Route 66 a Zdeněk Jurásek na rádiu Beat. 124. díl magazínu Rocking Down Route 66 je téměř u konce a já vám moc děkuju za pozornost a trpělivost. A obligátní upozornění, reprízu si, pokud tedy chcete, můžete vyslechnout ještě o půlnoci z neděle na pondělí, takže vlastně už 1. září. No a teď v tuto chvíli je současný díl společně s těmi předcházejícími vyvěšen též ve formě podcastu, také na Spotify a dalších platformách. No a já jdu pomalu balit kufr, Jižní Dakota totiž volá. Ozvu se vám odtud. Ahoj. V příštím roce oslaví Route 66 100 let od svého vzniku a my u toho nemůžeme chybět. Napište nám na info@r66.cz a staňte se členy oslavného týmu. A pozor, přidali jsme ještě jeden termín pro další rouťáckou jízdu. Hello guys, this is Fabrizio speaking from Brazil and I'm back in Rocking Down Route 66 to tell you an amazing history about our nature and safety ocean to the whales that travels thousands of kilometers from Antarctica to give a birth for the new babies in our ocean. Long time ago, Brazilian government forbid the hunting of these animals and make very strong laws to protect them. And after that, year by year, the number of whales coming back to our coast is increasing and is getting a new specifically focus of tourism and science and even kind of search for the future understanding of these rules to protect nature. I must make sure that when you guys listen about Brazil again, remember that Brazil is not only football, samba and caipirinha. Brazil is much more than this, and we have a lot of beautiful and amazing things that can inspire the world to protect our planet
and to keep the place safe for our children. That's why Amazon is still over there, and we are always welcome to receive all of you here in Brazil. And right now, the new science and the new discovery is showing us that we do have our own pyramids. And this is going to be our next episode in Rocking Down Route 66. Oh yeah.